Takže Markus tě dobíhá a hned co ti chytí, se otáčíš a začínáš dialog. Akce! Where is Tracy? Listen, I don't know anything. I know about your shady business and cooperation with Loom. Just answer my question and you can go. Kdykoliv jako uměle začínáte, tak je hlavní nebát se udělat ten první krok, nenechat si do toho kecat, hlavně od hejtrů, kteří se vám budou snažit jenom podkopnout nohy, a jedno co děláte, videa, hudbu, nebo hry, nebo jakýkoliv design. To, že umění je umění a vždycky tam budou lidi, kteří za vám budou stát, budou vás podporovat a budou věřit ve vás a vaši budoucnost, a na těch lidech stojí váš úspěch, vaše jméno.